Takže vítejte u nového videa z Minecraftu. Dneska to je jenom ukázka, co přibylo nového v World 500. No, co tady přibylo? Nic, kromě knížek to bylo ale ve 4, jako v World 4. Potiony, ty byly už v World 1, armory, ty taky nepřibyly. Asi nic. No nevadí. V popisku videa budete mít to. Jo, přibylo tady vlastně něco nového. Že na cedulkách už můžete normálně psát konečně. Víte? Takže zatím. Tento byl jenom jakoby APK prostě, že si to stáhnete moc. Budete. Možná, když tady dám tam odkaz. Což dám, protože se budu snažit ho tam dát do popisku videa, takže zatím čau lidi.